Tak jdem na to, Davy. Já mám taky. Tanička se nám musí otočit. Tančo, ukáž tu prdelku. Prdelku ukáž. On tu dává malý. Ale ona chce říct tu básničku. Přeli jsme ji včera celý den, tak pojď, zkusíme. Ale tak obě dvě, my musíme nastavovat tak, obě. Tak hej, nám mám nápad, panu, budu se hodit s Davidkem do toho. Pan nejdřív vám od oku koleduje a potom se pohoníte, jo? Jo. Tak pojď, ukáž ten zadeček. Tak. Můžeš, Davidku. Ne, hody, hody. Nedáte-li malovaný? Yeah. A musíš jí bouknout do toho zadečku. Trošku jí poplásit. Aby neuschla. Malinko. Ty jsi nějaký nesmačka. Jiná tvrdá. No, aby to na nás neužila, ta tanička by mi nenadala moc. Nepohodíme se a budeme se pracet do toho. My ti dáme takovýhle hezký vajíčko, tuto strakatý je nejhezčí, nebo jaký chceš? Já chci mám. Pojď na ulej něco chytné. To je pomlásné. Jsme dostali už. To zelený, jo. Je kolejník. Ale k nám měl přijít ještě jeden Davidek a to samý, šprajcel se a nešel. On nechtěl jít ráno, ale pak u nás byly nějaký koledníci. Tak jsem mu to zalíbal. A viděl, jak dostali čokoládu. A Zuzka mu dala, yeah, že když nebude, nepůjde já na koledu. Já vím, tak to dá někomu, ona mi to psala. Že nebude ani vajíčko. Říkal, no tak teda půjdu, no. Ale tak